Ahoj lidi, vítejte do dalšího videa. Dneska tady máme další video, dneska to bez hry Overcooked Coming Up. Je zde se mnou Páťa. Ahoj. Jeho kanál má tak pobočku a pokud se mi tutoriál, jak se tady tu hru zrovna stáhnout, tak se na něj určitě koukněte. A o čem je tady ta hra? No, tak tady metro stajím se. Dám tady nový Seed, Dave, 1, 2, 3, 4, je to, ok, stát, ok, dám se tady easy, a vlastně to tady funguje, že zóna 5, tam je takový klídek, pohoda, no a 4 tam je docela klídek, zóna 3 tam je pár turistů, zóna 2 tam je docela dost turistů a zóna 1 tam je hrozně moc turistů. A tady to je takový, takový klidný obydlí obyvatel. V Londýně se tady to odehrává. OK, tady je stop, který má dva lidi a tady ten taky. A tady to má kolik? Tři lidi, dva lidi, tak to počníme tady určitě. Tak já mohla bys taky něco říkat do toho videa. Tak já musím tady utility room. A tady dáme ticket machine. A turnikety. Kolem dva. Jo, vidíte, bať se tak přesáhnout. A tady můžete mít zatím, jo, tady max 3 vagóny, ale tady může mít maximálně v téhle mise jenom 2, takže to je ta jedno. Myslím, tady ještě plot. Tak. Tak jo, teďka tady to bude na platformu a tady to je východ. A teďka tady postavíme barely, 4 bylo stačit a generátory. No. Boom, boom, koš. Koše jsou docela důležitý. No, chci páce. A jsou to hodně lidi. Tak jo, tak... No, koupíme se i Stafford Zone a ten světlo. Jo. Začátky a ještě to nebudeme otvírat. Tak tady nastavíme, že odsaď se takhle bude nastupovat jenom. A ještě tady vyznačím tu stav. Zón, to bude taková odsuď. A tady to je asi konec toho videa, protože jak jsme říkali, tady to jsou tady jenom začátky. Další části, kterou dneska natočíme, to natočíme možná až zase ve středu, tak budeme už odvíjet celý stanice, takže teďka tady máme všechno připravené. Pár peněz nám ještě zbylo, můžeme tady všechno otevřít. A takže tady to už je konec videa a ahoj, můžete dát like, subscribe se zvonečkem, napsat nějaký hezký komentář, sdílet hlavně toto video a ahoj! No, můžete taky dizajn. A Páťův kanál máte v popisku, nevím, jestli jsem to říkal. No, takže Páťův kanál ještě jednou máte v popisku a čau!